Patří mezi nové trenérské tváře ve Fortuna Lize a přesto, že jeho angažmá v Teplicích po záchraně v minulé sezóně nedopadlo dobře, nebo právě proto vzkazuje – pojďme změnit český fotbal. Ve speciálním videorozhovoru vzpomíná na své trenéry – Vlastimila Petrželu, Ivana Haška nebo Jaroslava Hřebíka a hovoří o tom, jak se ho dotýká situace v Rusku. Jako ovlivnila ta zkušenost s posledním angažmá v Teplicích nějak to, jak o sobě člověk jako trenér přemýšlí, ať už o svých plusech nebo mínusech, co si z toho jde vzít do další kariéry? Tak je to samozřejmě obrovská zkušenost pro mě, protože zase to bylo na druhou stranu nejdelší moje angažmá trenérský v první lize. Takže samozřejmě spousta plusů, spousta dobrých věcí, informací, ale i zase na druhou stranu negativní, že jo. Tak to prostě bývá v fotbale i v životě. Určitě mě to zase posunulo dopředu, zase, jak jsi říkal sám, chvilku o sobě zase pochybuješ, to je normální asi, že jo, po tom konci rychlým. Ale to si myslím, že se děje u většiny asi trenérů. Ale pak zase člověk načerpá na novou energii, zase něco nového začne určitě. Takže se těší do budoucna a určitě ho to poučilo, tady ty věci třeba i z Teplic, jak jsem říkal, jak pozitivní, tak negativní. A určitě jsem takový člověk, který nad tím přemýšlí, co by mohl udělat líp, aby se zase posunul, jako třeba teď, že když mám hodně času na sebe, tak vlastně nejenom sportuju, ale čtu. A hlavně se scházím s lidmi, kteří by mi mohli zase něco dát do budoucna, takže to mě zajímá. Takže doufám, že zase třeba v dalším angažmá budu silnější a třeba lepší trenér, takže aspoň to věřím. A jde konkrétně říct třeba, co čteš nebo s jakými lidmi se potkáváš? Kdo je pro tebe v tomhle směru jako autorita nebo někdo, kdo ti něco dá? No tak jako těžký, nebo nechci jmenovat asi jednoho nebo dalšího člověka. Jsou to lidi, kteří samozřejmě všichni známe ve fotbale, prošli třeba Spartou, Sláví i dalšíma klubama. Jsou prostě bývalí trenéři, hráči samozřejmě. Rád chci znát jejich názor, i když třeba Teplice tolik nesledovali, ale jenom tím, že třeba jenom možná nějakým detailem nebo možná nějakou myšlenkou mi pomůžou. Já si zase přijedu domů s ní, zase si s ní pracuju s tou myšlenkou, rozebírám si to podle sebe, ale neovlivňuji mě jenom, říkám jenom trenéři nebo bývalí hráči, ale prostě si se posouvat třeba i v nějaký metodice, že jo. Potkávám se i s kondičníma trenérama nebo s nějakýma analytikama, prostě, co dneska prostě je hodně in, takže chci se i dál vzdělávat, takže teď mám na to čas a doufám, že třeba v dalším angažmá to budu moct zase použít. Pokud jde o ty trenérské schopnosti, tak pokud se objevily třeba nějaké výtky vůči tvojí práci v Teplicích, ale spíš neoficiálně, tak to byla třeba práce na kondici hráčů anebo třeba na taktické připravenosti. Cítíš v tomhle ty u sebe nějaký handicap nebo si to nepřipouštíš, že by to byl problém? No ne, no tak zase, že jsem mladý pořád trenér, který se vzdělává, který se nějak vyvíjí, takže že bych teď o sobě řekl, že jsem dokonalý v taktice nebo v kondici, kterou jsem si vlastně ve finále taky dělal sám, že jo, tak prostě to není jednoduchý, ale samozřejmě, když ten tým mu se nedaří, že jo, dostává hodně gólů, že jo, to jsem rád, že si nezmíním, že jsme dostávali hodně gólů ze standardky. Takže pořád je nad čím pracovat, že jo, nejenom v obranné fázi, ale v útoční, že jo, není to jenom v útočení, nebo že chci hrát fotbal, samozřejmě se právě tady nad tím zamýšlím, nad těmi různýma statistikama. Samozřejmě teď se vidí všechno špatný, protože to Teplicům teďko nešlo pode mnou, to je jasný, že jo. Ale zapomíná se na druhé věci, že jo, to třeba byl před půlkem dobrý, tak teď najednou je to špatný. Takže se to mění jak v životě, tak ve fotbale, počasí, takže samozřejmě. V české fotbale, no, tam tak je to takové aprigové počasí. Klasika, klasika, no. Takže se něco muselo najít. Nevím, teď se to třeba nelíbilo Lampardovi taky v Chelsea, že hráči nejsou připravení běžecky, tak, tak třeba je lepší běžecky a budou hrát líp. No. Já si tedy nemyslím, že by se vzpomínalo na všechno ve špatném. Velký zájem nás všech byl o hru Teplic pod vedením Jiřího Jarošíka. Všechny zaujal ten kombinační styl, pokus hrát jinak. Ale když jsem třeba mluvil i na tomhle místě třeba s Ivanem Haškem a podobně, tak oni říkali, je to skvělý, že Jarošík má svůj styl, ale když oni budou hrát o záchranu, on by z toho měl ustoupit. Jak ty jsi to sobě řešil? No, tak samozřejmě důležitý, jaký hráče nebo vůbec typologie hráčů máš v týmu, že jo, na výběr.
A v Teplicích moc ten výběr velký nebyl, třeba hlavně, když máš zranění třeba 4-5 důležitých hráčů, že jo. Ale jako nechci říct, že bych jako chtěl jenom změnil nějakou svoji vizi, prostě abych najednou betonoval prostě a stáli jsme někde v bloku na půlce prostě a čekali, co s náma soupeř asi udělá, tak takový asi nikdy nebudu. I když neříkám, že se třeba takovýhle zápas nikdy nevyhraje, jo, nebo prostě není potřeba, jo, takže to asi ne, ale právě proto možná fandím i tady těm týmům, co jsou okolo těch Teplic, jak už to je třeba Pardubice nebo Budějovice, který hrajou fotbal i tady v té situaci prostě. Já si myslím, že možná jsme to teď, možná my ty mladší trenéři, kteří by měli trošku změnit to myšlení tady těch lidí, fanoušků, odborníků, že prostě i tady v té situaci se dá hrát fotbal. Protože zase na druhou stranu, my jsme v Teplicích všechny body udělali tím, že jsme prostě hráli fotbal. Nikoho jsme neubránili, prostě, protože jsme za to třeba neměli typy a ani jsme tak třeba hrát nechtěli. Takže asi tak, ale nevím, no, něco takové. A byl jsi v tomhle třeba schválně tvrdohlavý? Že jsi z toho nechtěl ustoupit? Jak bys to dal nazvat? Tak asi taky jsem určitě tvrdohlavý, že jo. Měl jsem nějakou vizi, že jo. I měl jsem třeba rád nějaké rozestavení, že jo. I když nechci říct, že teď jsem prostě hrál 3-5, já nevím, třeba 3-4, 2-1 nebo 1-2. Teď vidíte, že nebo vidí, že se k tomu hodně týmu vrací nebo zkouší, nahrává tohle herní schéma. Vlna, přesně tak. Takže o tom to nejde, spíš možná i výběru hráčů, který jsem prostě viděl v ten daný moment, protože vidíte, každý den na hřišti, na tréninku, tak proto jsem možná třeba neměnil jiný hráče, ale to je taky k zamyšlení, prostě někdo má potom tu formu, někdo ji nemá, někdo se zraní, někdo vypadne, že jo, je to trošku alchymie, ale to nevidí asi běžný fanoušek, nebo možná novinář, nebo odborník, prostě vy je vidíte každý den na tréninku a podle toho je nějak soudíte, není důležitý, čí to je hráč, nebo kolik bere, nebo jestli je starý, mladý, zkušený, prostě tak to není podle té ideální formy a podle vašeho ideálního uvážení. Je to teď taková dobrá chvíle na to, aby se právě mladí, třeba méně zkušení, ale na druhou stranu energičtí, progresivní trenéři dostávali do ligy, protože velmi často jsme zažili sezóny, kdy ta společnost byla pořád stejná. Někdo tady odsaď vypadl, tady znova se objevil, bylo mu 50 a víc, čímž nemám nic proti vůbec starším trenérům. Ale přeci jenom, mění se to tedy a je to teď dobrá doba to zkusit využít. No, já hlavně bych chtěl říct, že je tady obrovský tlak na ty trenéry na výsledky. Prostě. Obrovský tlak, jo. Ale myslím si, že ten tlak třeba na samotnou kvalitu té hry tady není vůbec jako v Čechách. No, a to si myslím, že právě tady ty mladí trenéři, kteří prostě chtějí hrát fotbal, jak jsem říkal, i prostě v boji o záchranu, tak já jim to přeju, ať hrajou, ať se jim daří. Protože musíme v tomhle fotbale něco změnit tady u nás. No. Myslím si, že český fotbal vůbec jde někam druhou stranou. Než třeba evropské, myslím si, že se daleko víc hraje v Evropě na míči prostě, že nevím, jako otázka třeba i samozřejmě na mě, že jo, abych jako možná i ty hráče daleko víc, jsme trénovali hru na míči třeba i odzadu, nebáli se rozhrávky a tak dále, no tak prostě v Evropě to všichni hrajou, že jo, a my potom učíme hráče jenom přesouvat se v bloku, pressingovat a to si myslím, že je hrozně málo, musíme udělat i to Bčko. Já neříkám, že bez tohohle se velký mužstva obejdou, ale musíme je učit i hrát dopředu, dát jim trošku volnost, ukázat jim něco, jak jsem říkal, směrem dopředu, volnost, nějakou kreativitu, aby jsme měli šikovní hráče, aby jsme je vychovávali. Myslím si, že tohle to tady českému fotbalu hrozně chybí a pak koukáme s otevřenou pusou, když přijede nebo když se hraje Champions League nebo mistrovství světa, jak všichni hrajou krásně s balonem, jak vyjíždí od brány. Pak samozřejmě na druhou stranu všichni chceme prodávat hráče do zahraničí, jenomže co můžeme nabídnout my za hráče, že? Samozřejmě takticky vyspělýho, silově vyspělýho, naběhanýho, ale to je všechno. Že? Martin Hašek říká, české lize soubojovaná a patří mezi trenéry, které zaujala tvoje práce. Tak dá se říct, že třeba pro tebe je česká liga nekomfortní, by tě každý samozřejmě rád za šanci, pohubitelně, v elitní domácí soutěži, ale necítíš někdy, že jako trenérský typ se do ní vlastně nehodíš? Nebo co s tím? Co se s tím dá dělat? Těžko říct. Může to změnit? No, tak já si myslím, že bychom tohle trošku měli změnit, no, samozřejmě říkám, všichni jsou happy, když vyhrajeme 1-0, fanoušci, já nevím, vedení, že jo, sportovní ředitel, ale i ten sportovní ředitel musí říct, když se vyhraje, tak dneska to nebylo dobrý,
musíme zamakat třeba, nevím, na naší hře, prostě na způsobu naší hře. A to se tady myslím, že neděje, že ty jsou hrozně rádi, že se taky vyhraje 1-0, i když se na to nedá koukat. Takže tohle mě trošku vadí tady v Čechách, ale samozřejmě, jak jsem říkal, no, možná zapojení víc těch mladých hráčů, těch progresivnějších, kteří se toho nebojí. Prostě já musím to trošku změnit, protože mně přijde, že český hráč, mě to tak cítím, to vidím to, že by to chtěli hrát ty kuci, ale bohužel mně přijde, že jsou někdy kolikrát tak takticky svázaný, nebo prostě trenéři to nechtějí, tak tu hru zjednodušují. A říkám, proto možná ani ty kluky to tak možná nebaví, a samozřejmě i ten divák, který chce chodit na fotbal, nechce chodit na soubojovanou, jak říkal Hašan, tak bych řekl, že by to i ocenil, ale hlavně, já říkám, i nějakou výchovou nebo směrem k Evropě, k nároďáku, k týmům, který hrají evropský pohár. My musíme hrát taky evropský fotbal, my nemůžeme hrát ten náš jenom soubojový a taktický a betonový fotbal. Když si vezmeme fungování českých klubů, a řekl bych, že ty jsi to také poznal na vlastní kůži, tak není ta hrozba sestupu vlastně až takovým demonickým strašákem, že se vlastně za každou cenu řekne, nesmíme sestoupit, ale pak se ten klub vlastně nebuduje, možná i přirozenou cestou. Samozřejmě, mně se to dobře mluví, já do toho nedávám peníze a také bych asi nechtěl spadnout. Na druhou stranu, jakoby tam pak není nějaký vývoj a možná za rok to bude úplně stejně. Jak to cítíš ty? No a tak je to otázka zase třeba na díl, jo. Ale jak jsi říkal sám, no, tak všichni vidí ten sestup prostě jako velkou tragédii pro všechny, prostě vedení, já nevím, hráče, fanoušky, samozřejmě, protože zase není jednoduchý se dostat zpátky do té ligy. Je to taky o financích, jak jsi říkal, ale tady u nás se moc jako nebuduje, no. Prostě za každou cenu to nějak zachránit a pak zase se v tom budeme plácat další sezonu. Žádná herní tvář, nikoho nevychováte, jo. Prostě nevím, myslím, že se trošku motáme v kruhu a měli bychom se podívat kolem sebe trošku a říkám, aby nás jako Švýcaři nebo Rakušaní nebo Švédové, Finové jako předběhli v nějaký herní kvalitě, tak to si myslím, že nejvyšší čas jako se trošku zaměřit na tou herní kvalitu. No. Když si vemu Trajera v tvé pozici s tvým věkem, řekněme, pořád si dovolím říct začínajícího, tak je to velké dilema. Prostě vzít, když je ta ligová nabídka, tak ji prostě za každou cenu vzít. A nebo ji odmítnout, když člověk ví, že v tom klubu to není nastavené tak, aby to mohlo jít k úspěchu. Jak tohle to v sobě si řešil s konkrétně ty? No, tak samozřejmě pro mě třeba Teplice byla první nabídka, že ligová v Čechách, tak asi v té situaci. Tak, přesně tak, je to obrovská šance, i když ta situace, když jsem šel do Teplic, byla hrozně složitá, že jo, nakonec se to podařilo zachránit, ale to si musí každý rozebrat sám, ale zase já jsem bych chtěl odpověděl otázkou, kde to funguje jako dobře, kde to je nastavený, kde prostě. Málo kde. Takže jako hrozně těžký, no, říkám, stejně jako trenéři, nevím, všichni nás učí, že ho plánovat nějaký makrocykly, ale všichni tady trénujeme, nebo plánujeme jenom mikrocykly, protože říkám, tady třikrát prohrajete a jdete pryč, jo. Takže je to těžká práce, není to jednoduchá, ale samozřejmě si všichni za ní rání, všichni chceme trénovat třeba první ligu. Je spousta trenérů, kteří taky vemou všechno, takže nic jim nezazlívám, to je jejich výbor, nebo jejich řešení. Jejich volba. Volba, tak, takže nevím, no. A to by přineslo to typické angažmá třeba poučení v tomhle směru, třeba vážit víc kamí. Tak těžko říct. Moc nejde. Tak říkám, no, jako teď třeba Martin Hašek, že jo, například ten 4 roky netrénoval, že jo, takže teď já budu tvrdohlavý a budu si vybírat kluby, no ono těch nabídek stejně moc nebude a budu si říkat, tam ne, no tak, že jo, nejsem Mourinho nebo Guardiola, který si vybírá z těch nabídek, že jo, ale musíte zase něco vzít, ale musíte, no tak já hlavně chci trénovat, že jo, není to, že musím prostě, ale prostě, že mi to baví a chci to dělat, že jo, takže to je asi takový ten motor, můj jako, ale že bych musel, to asi nemusím, no, ale prostě není to jednoduchý si vybrat někam, prostě jít do týmu, kde prostě to nefunguje, no. V Česku známe spoustu osobností, velkých osobností, jako je třeba Jaroslav Hřebík, v podstatě Martin Hašek, Josef Capár, a já mám pocit, že oni někdy tomu až příliš podlenou, že to prostředí kolem nich vlastně jim v podstatě škodí a z jejich práce a že trošku možná zahořknou. Dokáže se tomu člověk ubránit?
aby do toho nespadl. A zvlášť, když máš třeba, můžeš mít sobě určitý pocit křivdy z toho, jak to skončilo v Teplicích, ať už to bylo kvůli čemu, to nechme stranou tedy. Ale ubránit se tomu, působím prostředí, který mi prostě nepřeje a oni za to můžou a já ne, jak chceme tím pracovat? Ty jo, no, jako těžký, no. Jako, myslím si, že my jsme taková země, kde všechno strašně dlouho trhá. Přesně to samé, jak když jsme měli třeba tady, vždycky jsme byli zvyklí v Čechách na Slováky, jo, prostě rozuměli jsme si s nima, jo, mentalita a tak dále, národ jako československý. A teď prostě jsem začlenujem hráče z jiných zemí, tak nám to strašně dlouho trvá. Jazykově bariéra, prostě návyky, rozvyky. Pořád, se bojíme, jestli se má mluvit anglicky nebo nemá. Přesně tak, hrozně dlouho nám to všechno trvá tady to, takže to bychom třeba tady to taky měli jako zkvalitnit, zpřesnit, ale určitě jsem nezahořk jako třeba na Teplice, prostě porážky nebo prostě vyhazovy k tomu prostě patří. Teď jsem čtu vlastně Ancelottiho, takže samozřejmě to je jiný trenér, pán trenér, tak tam někdo nějaký psal i kolik trvá jako, já nevím, ve Španělsku, v Itálii, jak tam dlouho pravidelně trenéři vydrží, takže to je stejný jako já v Teplicích, takže to není tak špatný. Trenér vlastně Petr Žela o tobě říkal, že si ve Spartě jednou uvědomí, že by si tě měli vzít. Ivan Hašek, kterého také se neznáš jako trenéra, tak zase říkal, že jsi kouč budoucnosti. To se asi dobře poslouchá. A co na to říkáš? Zaznamenal jsi to? Jo, tak zaznamenal to, jsou hodní a děkuji jim. Ale samozřejmě mi chtějí dát taky podporu nebo vyjádřit trošku podporu, protože ví, že jsem jako bych řekl dobrý kluk a snaživej, byl jsem hráč a teď jsem i snaživej trenér, takže je to spíš o té podpoře a čas teprve ukáže, jakou cestou se vydám a jestli budu úspěšný, neúspěšný, záleží to hodně na mě a není to jednoduchý zase zklamat tady ty pány, který takhle hezky vyjádřili, takže je dlouhá cesta přede mnou. Uvidíme, jak to dopadne. Mimochodem pod Vlastimilem Petrželou si debutoval v lize, ale vzpomeneš si na ten zápas? To bylo velmi kuriozní. To jo, to si vzpomenu. Krásný zápas. Tak hráli jsme v Brně proti Bobby tenkrát. Bylo snad asi 28 tisíc, si myslím. No a no, krásný. No. A prohráli jsme 2-1 a dostal jsem červenou a dostal i Tomáš Řepka. Ale já si pamatuju, že první vlastně poločas, kde bylo 28 tisíc, to si říkal správně, tak jsem slyšel celou dobu, nebo celý první poločas vlastu Petr Žolů, jak na mě řve. Přeřval těch 30 tisíc. A pak jsem ještě dostal červenou, takže samozřejmě ten debut si pamatuju, jsme ji prohráli, takže debut jsem neměl moc dobrý. Přesto je to třeba trenér, anebo Ivan Hašek, od kterých jsi něco vzal? A nebo třeba Jutarasova Řebíka? Určitě. Tak já jsem takový, vlastně byl hráč, který často měnil kluby, trenéry. Takže říct třeba jednoho taky těžký nazvat, ale jak si říkal sám, od každého jsem si vzal něco a nejenom to dobrý, ale i to špatný, co bych třeba nechtěl používat. Nebo bych to dělal jinak. To mě zajímalo konkrétně. No ne, tak říkám, každý trenér nebyl dokonalý, že jo? Prostě, že jo? To je jasný, jako hráč asi, ale u někoho se mi nelíbilo třeba chování, u někoho se mi líbilo třeba prostě strategie třeba na ten zápas daný, u někoho se mi líbila příprava nebo tréninky, takže jako těžký je udělat si nějaký takový mix. Samozřejmě i dnes jako něco používám od nich, samozřejmě jsem nepoznal jenom český trenéry, ale i zahraniční, takže tak nějak dávám dohromady, co se mi líbilo. No zkusme z těch českých namixovat toho ideálního trenéra. A když řeknu opravdu jména Hašek, Petr Žela, Řebík. Co z nich vzít? Je, no, těžko říct. Zkusme to. Říkám, jako s nima jsem jako taky trénoval chvilku, že jo? Nebylo to nějaký, že bych s někým byl 3 roky nebo 5 let, ono se to potom jinak hodnotí nebo mluví, ale každý trenér měl něco, no. A jednu věc vybrat od každého? Tak třeba Ivan Hašek byl veliká osobnost pro mě, jako, protože jsem ho zažil ještě jako na hřišti, tak jsem si ho nesmírně vážil. A tak kdyby řekl skoč z okna tady, tak bych skočil klidně. Jo, protože v první patře, tak je to dobrý. No, tak to asi jo, ale říkám, prostě to pro mě byl, že jo, legenda Sparty nebo pořád je a prostě dokázal něco na jako hráč a hlavně jako i ten ne, takže říkám, hrozně a taky mi vlastně dával první šance potom ve Spartě, potom i v Champions League a tak dále, takže není hrozně rád vzpomínám.
I když třeba tréninky si pod ním už moc nevybavuju, to je hodně dávno. Takže spíš jako jak on působil jako osobnost, dá se říct, si z něho vzít? Přesně tak. Jako vždycky dá se říct, že s chladnou hlavou měl nebo vybíral řešení, prostě nedělal nic pod nějakýma emocema. Klidně dokázal s hráčem promluvit a tak věděl, co chce od hráče, takže jako důležitý, jako vlastně i vlastně součástí byli jsme, když jsme hráli v Champions League dobře, no, jako trenér. Vlastně byl Petr Žela? No tak samozřejmě u toho si všichni asi představí ty galeje tréninkový, což měl rád, toho asi nejvíc jako značilo, ale myslím si, že měl výborný oko na hráče, si myslím. A na koho se tenkrát podíval a řekl, že byl dobrý fotbalista, tak většinou to byl, takže to si u něj cením, to oko asi, který měl na ty hráče a udělal samozřejmě skvělý výsledek, nejenom tady s týmama, který měl v Čechách, tak hlavně v Rusku, kde prostě udělal z průměrného Zenitu top klub. Proto na něj všichni tak rádi, na něj vzpomínají. A byl trošku i takový tvrdohlavý, jako jsem asi já, takže vlastně teď najdu tak tu skvělou paralelu s ním. Vidíš, že si do toho nenechal kecat a měl nějaký vidění a vizi a chtěl hrát takovýhle systém a s těma hráčem a myslím si, že se mu to ohromně povedlo v Zenitu hlavně. No a Jaroslav Hřebík, on vždycky říkal, že z tebe chtěl mít vlastně toho moderního, řekněme, nechci z defenzivního záložníka, protože ty role se můžou různě jim prolínat, ale bylo to trošku složitější. No, tak myslím si, že přišel vlastně do Sparty s nějakou vizí, nebo možná tam bych ho nazval právě toho progresivního trenéra, ale myslím si, že přišel jako ve špatnou dobu, no. Kdy se to prostě lámalo a bylo tam spousta ještě starších hráčů, nejenom ve Spartě, ale třeba i v Jablonci a v těch druhých klubech v Žižkově, kdy prostě ty starší tomu moc nevěřili a nějaký změně možná v trénování, v náhledu na fotbal a tak dále, takže to mělo hrozně těžký. Pokud o tebe, o váš vztah a o to, co si třeba vzít dobrého? Dobrého, přemýšlím o tom, teda abych ještě se vrátil k Jardovi Hřebíkovi, tak samozřejmě trošičku bych řekl třeba, že jak vlastně je dlouho ve Spartě, tak si myslím, že by mohl se věnovat víc jako trošku útočení a prostě i prostě hře prostě na soupeřově půlce v posledních 30 metrech, že měl spíš takovou ideu prostě bránit hodně defenzivně, jako být v bloku, prostě tohle nás naučil jako si myslím ideálně, ale myslím si, že to B, prostě ten útok, ten nám chybělo, nebo jemu chybělo prostě. A prostě, že byl třeba takhle dlouho ve Spartě, tak si myslím, že prostě, aby učil třeba Spartu jenom bránit, prostě posouvat se a já neříkám, že bez toho to jako jde, jo, ale myslím si, že třeba ve Spartě, myslím, že měl i věnovat i tomuhle, tak to si myslím, že mu trošku chybělo. Ale říkám taky, měl svoji představu, věděl, co chce hrát, takže si myslím, že na něj sedí to asi to progresivní, ale myslím si, že ve špatnou dobu jako začal tady s tím v Čechách. No. Ty máš bohaté mezinárodní zkušenosti, tituly ze 4 zemí, tedy včetně Česka. Jde to teď nějakým způsobem využít ty kontakty, které si tam měl, uvažuješ nějaké třeba stáži o tom, že bys někam vyjel? Jo, tak samozřejmě i ty vlastně kontakty, které jsem měl, tak samozřejmě ty trenéři nebo samozřejmě ty sportovní manažeři a tak dále, prezidenti se tam tak mění v těch klubech. Nikdo tam není 20 let, protože už to je docela dlouho. Ale samozřejmě nějaký kontakty mi zůstaly. Samozřejmě využívám nejenom nějaký stáži prostě, ale i prostě měnit se nějakýma zkušenostma nebo názorama. Samozřejmě, když jedete někam na soustředění do Turecka, kde je 50 týmů, poznáte nebo potkáte se spousta známých kamarádů, s kterými jste třeba vystudoval licenci, tak to probíráte fotbal, já nevím, v Čechách, já nevím, v Rusku, v Anglii, ve Španělsku. Že? Jednou z těch zemí, kde si působil najednou, je i Rusko, což je dneska velmi citlivá věc. Dá se jako říct, jak prostě pro tebe je to teď složité celkově ten vztah k téhle zemi a k tomu o tom mluvit? Tak samozřejmě je to složitý, protože nechci, aby se válčilo nikde. Nejenom v Rusku nebo na Ukrajině, že jo, teďkon. Samozřejmě to není jednoduchý z toho pohledu, že mám spousta kamarádů jak v Rusku, tak třeba na Ukrajině. Manželku mám Rusku, takže s kořenama právě na Ukrajině, takže to je takový promíchaný, vlastně ty národy jsou, takže o to víc mě to mrzí. A samozřejmě bych chtěl, aby se neválčilo a aby se to zastavilo co nejdříve.
Je to právě složité i z hlediska těch rodinných vztahů, protože předpokládám, že teď se nemůžete vidět asi s příbuznými z manželčiny strany, tak zasahuje to hodně do toho soukromého života. Jo, tak samozřejmě zase je jiná doba, že přece jenom používáte telefony nebo nějaké pary, kdy prostě aspoň vidíte toho dotyčného nebo toho člena rodiny, takže to samozřejmě je výhoda proti, já nevím, dřívějšku, že jste si mohli akorát psát, ale je to škoda, že v dnešní době prostě se takhle válčí, že nemáte možnost se potkávat s rodinou nebo se známýma, cestovat volně a tak dále, takže to mě mrzí samozřejmě. A vlastně Petr Žela říká, že mu volá neustále pořád spousta ruských novinářů. Volejí i tobě třeba, ptají se na názor, jak to je? No oni samozřejmě volají, ale vždycky řeknou, nebudem se bavit o politice, takže jako to je dobrý, protože bych asi stejně neodpovídal, takže si dávám na to trošku pozor, ale samozřejmě to nechci komentovat, protože nevíte, co kdo napíše, ale musím říct, že to vždycky respektuju a že se bavíme pouze o fotbale. A poslední věc k tomu, velké pozdvižení způsobil Marcel Lička, ale i Mario Lička, jeho bratr, protože trénují v Rusku. Z tvého pohledu, kdybys dostal takovou nabídku, jak s ní naložit? A nebo tam být a jestli zůstat vlastně, protože to je případ na celičky vlastně. Já si myslím, že to asi závisí na každém z nás, no, nebo prostě, že to je asi osobní věc každého z nás. No a kdyby šlo o tebe? Teď nehodnotíme jiné. Teď to neřeším prostě, nic takového nepřišlo, takže to neřeším. Samozřejmě, kdyby nabídka nějaká přišla, tak bych to asi řešil, ale nevím, jak by to dopadlo teda. Ale zase na druhou stranu říkám, že jako doma bych sedět nechtěl, že teď jsem jako seděl už 2 měsíce a už bych zase se někam posunul, ale říkám, teď to neřeším, protože nějaká nabídka nepřišla. A to bys si to uměl představit, jít trénovat do Ruska? Neřeším to.